vlastně člověk pořád jako sleduje ty zprávy o úmrtích slavných jazzmenů, no, ale to... vlastně málo komu z nás se poštěstí se s ním zahrát. Tak mě zajímalo, jak vlastně vzpomínáš tak na tu spolupráci s Johnem Abercrombie po letech. Jako vždycky budu. Jako naprosto. To, hra jeho, to je prostě... A my jsme měli rádi ten zvuk, ten touch, ten feel, všecko. Jako, takže to bylo super. No a pak jsem vedle něj hrál na první kšef v Brně a říkal jsem si, jestli se mi to nezdá, jako jo, že... Takže to bylo super, to bylo super. Ale tohle teda byla zprávička, to je smutný, no. On má snad pocit, že srdíčko nebo něco takového nemá, není to tak? Já mám dokonce pocit, že mrtvic něco takové, no. To, když tak ověříme. No druhá, smutná zpráva. Smutná zpráva to byla i pro mě. Protože já jsem ho viděl několikrát na život, bohužel to jako nezahrál jsem si s ním a mě vlastně přišlo strašně zajímavý sledovat, jak je hrozně vtipný. Já jsem ho jednou viděl uvádět koncert a... Strašná sranda, to je jako, no. Bylo jako, že bylo neuvěřitelný, že on vlastně jako ten koncert uváděl takovým způsobem, že pak vlastně mohli hrát klidně něco od Schönberga, ale ty lidi by to furt bavilo, protože... Jasně. Ano, přesně tak. Já jsem se chtěl...